nám do řádu, protože tady něco chcete. Samozřejmě. Takže co s ním, kolego? Když jsme na to, ale můžeme jim věřit. Podepsat kontrakt. Můžeme jim jako věřit. Podepsat kontrakt a nechat věci. Takže podepíšete. Tak, nebo si to nějakou rozmyslet. A výcvik by nastal kdy potom? Může být okamžitě. Máme kde? Ten stát je tady. Je tady to bude? Musíme ještě vykonat několik. Jo, takže co, když nám teď podepíšete kontrakt po celá rodina, tak můžete okamžitě začít s výcvikem v podstatě. A můžete vlastně použít ochranu naší stanice, jestli byste se báli. Protože mě se chce pařit. Já bych s prací ještě počkal. Dobře. Ale je tedy možné, že bychom třeba podepsat až ráno? Bylo by to možné? Ráno, že jsem výhodnější, jestli byste mohli. Zapomněl si zmínit platové podmínky. To se zmíním, až bude Jelikož bohužel se jedná o rizikovou práci, tak je náležitě finančně hodnocen. Samozřejmě měl by to Zajistit oblast. Když jsou teď momentálně to, jo. Když jsou nějaký lidi za informace nám říkali, že pomůžeme Vlček! Ticho, to byl já. Výsledek, můžete se bavit ven. Slibuje mocný alář. 9 pane.